Je o technických cvičeních jednotlivých skoků. Asi nesmíte Petře. Labka. Takže přednášející pan Šikryl a Zastrna. Takže zase Tomáš Kučík bude dělat nějaký demonstrátor, takže předávám slovo. Čak to nevím, jestli mám. No, to je bylo dávno. Nic, my si ty trička nesundáme radši, já? Já bych úvodem tady s těm technickým cvičením. Začneme u kraulu. Řekl pár věcí. Nejprve, když vám někdo špatně plave, tak ho chcete zlepšit, aby teda plaval pěknější. Z toho důvodu je podstatné nejprve s chybou identifikovat, jestli ta chyba je nohy, ruce, soubora nebo podobně. Což je zásadní věc, když zdůraznil. Identifikace chyby. Pokud dostanete u nějakého dílčího postřehu, tak se tam nemusí ta chyba vyřešit. To znamená, když se na toho plavce dívá, tak sleduju v prvé řadě plynulost pohybu a polohu. Sledování plynulosti pohybu je zásadní, protože pokud je pohyb plynulý, tak ten plavec víceméně plave dobře. Jakmile se tam vyskytují nepřesnosti, tak je ten čas tu chybu odhalit. Pokud je ta chyba stanovená, tak je potřeba se tom říct, jakým způsobem ji chcete odstranit. Můžete plavci říct, dělejte to tak nebo jinak, anebo můžete použít plavecké cvičení, což je jednodušší řešení a taky účinnější řešení. Nejprve však to cvičení musíte správně vybrat, jaké cvičení by se mělo na danou chybu použít, a za druhé, seznámit plavce s významem toho cvičení, aby pochopil vlastně, proč tady tohleto cvičení dělá. A pak ještě jedna možnost, hlavně úprstou, přizpůsobit tady to cvičení individualitě toho plavce. To u úprstů se děje nejvíc. A ten další postup je takový, že nejprve zvládne cvičení, potom cvičení zařadí do pomalejšího plavání a následně se zařadí cvičení do rychlejšího plavání. Samozřejmě, že ta kontrola musí být průběžná a neustále. U volného způsobu, který bychom začali, je zásadní věcí, tak jak volitačním způsobu, plynulost pohybu. Já jsem si tady vybral jednu záležitost, která je poměrně zajímavá, a sice je to částečné dobíhání u nejlepších světových plavců. Všichni jste mohli vidět, že na 200 metrů a 400 metrů král se vyskytuje takzvané částečné dobíhání. Je tam třeba cel, anebo Biedermann, a v dřívějších letech to byl Austra, Neky, anebo Němka, Van Almsy. A můžete si teda říct, jestli teda tady to dobíhání je to správné. Máme tak nejlepší pět plavců na světě. Máme tedy otázka z ní. Máme tedy učit naše plavce taky dobíhat. Máme používat na to tady ty cvičení. Takže co s tím? Vyskytuje se tady pár plavců v republice, z nich myslím jeden nebo dva můžou být úspěšní, ale zbytek plave normálním tradičním kraulem. Takže otázka z místnosti, jak si s tím poradí. Já jsem se pokoušel kontaktovat pár renovovaných trenérů, z nich se mi podařilo zprostředkovaně získat odpověď Scotty Bowmana, trenéra Celce, který říká, je to komplexní záležitost, je potřeba vyvážení celého způsobu, je potřeba silné jádro a silné nohy.
Je to teda popsané řešení, jo, ale není to vysvětlené cvičení. Podobně se vyslovil i Jan Tárner, bývalý olympijský trenér Angličanů, který rovněž velmi jednoduše říká, když má plavec silné nohy, může inklinovat tady k tomuto provedení. Stalo se mu, že plavci začali plavat tady tím dobíráním traulem, pokud si silné nohy vytrénovali a předtím to neplavali. Rovněž, ale ani tady jsme nedostali zdůvodnění, proč je to lepší nebo proč je to horší. Já osobně si myslím, že kdyby byla položena otázka učit naše plavce dobíhání trál, tak 99% řekne ne, je to zbytečné, já to myslím taky. A proto bych vás teď seznámil s několika cvičeníma, které vedou k tomu správnému, normálnímu, nedobíhanému trálu, respektive můžou odnaučovat to, že některé plavci se dobíhají. Tak já bych teda to má ještě zastavil. Ještě bych chtěl říct, že předpokládám, že se vytvoří nebo zkouším vytvořit určitou metodickou řadu, která by vrcholila správné provedení. Takže první cvičení by bylo kraj rozloženě, vytažení paží a s pauzou nezakopání. To znamená, začneš tento po. Na druhou stranu, techniku. No, budem. Pozorně, co si možná všimli, že všechno přeze všechno tam bylo malé dobíhání. Takže tady je potřeba říct, aby se to nedobíhalo, ty ruce se pohybují současně a raději bych začal dříve to přední ruko. Teďka to bylo bezvadné, Tomáši. To další cvičení by bylo to samé, akorát s tím, že vepředu ta jedna ruka zavesluje. To samé, zavesluju tou přední rukou, ale ta přední ruka jde jakoby první do závěru. Tady
ale začínáš tady. Tím pádem se zkrátuje ta brána a ta přední ruka tam bude stát. A ještě takže vidíte, že tady poměrně jednoznačně už to bylo velice plynulé. Já bych ještě teďka zadadil jedno cvičení, které k tomu může dopomoci, k té plynulosti, a to je normální král překřížením a nohama. Pokud vám totiž ty nohy nekopou, tak vás to nutí samo, aby ty ruce se pohybovaly plynule. Zkusíme si 25. A to je král rozložený se zavesováním. Zavesuješ, spadě se vymění, ale postupně se zrychluje ta pauza, zmenšuje ta pauza mezi tím zavesováním. To znamená, postupně pak přechází z rychlého plavání. Z rozloženého plavání postupně přechází do rychlého plavání. Na královou souru a plynulost mohl uzavřít. Pokud a předal bych slovo Jardovi, pokud byste měli nějaké dotazy a připomínky. Takže děkuju a předávám Jardovi. Takže prosím, já bych se teď věnoval znaku a ještě samozřejmě ty pravidla, které řekl Petr, tak používáme a využíváme taky. Já bych k tomu ještě zdůraznil několik věcí, které je potřeba si podle mého názoru uvědomit. Za prvé, cvičení vidím často a že se používá jako výplň mezi sériema. Pak si osobně myslím, že to ztrácí smysl. Protože to je jakási vata, tam ten plavec je unavený po předchozí sérii a neplní to svůj účel. Na cvičení musí být plavec koncentrovaný a pokud možno odpočinout. To je jedna věc. Druhá věc, která si myslím, že se běžně používá, jakoby tak, bavíme 10-25 cvičení.
Sám to taky někdy používám, zvlášť nejsem úplně pevně připravený na trénink, ale myslím si, že to je chyba, protože je potřeba to cvičení přesně určit, přesně popsat a myslím si taky, že zvlášť u starších chlapců, že nelze prostě použít jedno cvičení paušálně pro několik chlapců. Já mám uvedu příklad, já jsem svýho času se mi seběhli, že jsem měl prsaře jedličku a kocovou a cvičení, který Petra plavala s oblikou, nebo který jste používali hrozně často, to je prsový nohy, prsový ruce a různý kombinace delfinových a prsových kopů. Jedlička vůbec nemohl plavat, protože on ty prsa měl jiný. A když jsme plavali tohleto cvičení, tak jemu ty jeho hlavní přednosti jsme to jako ničilo. Čili nelze u těch starších paušálně říct, tak plavali všichni jedno cvičení. To cvičení musí být přesně určený na prvek toho závěru, který chceme procvičit a vylepšit. A ještě jednu poslední poznámku. My často na stravě používám, že plaveme cvičení jako součást tréninku. Jestliže Petra nebo kterýkoliv z těch chlapců má cvičení už zažitý, tak ho používáme, aby jsme právě tu jednu izolovanou věc posílili. A jako příklad, aby vám to přiblížil, vám plaveme strašně často, nebo v určitě stáze sezóny 3x4,50, stupňovaně, až se dostane Petra do maximální úsilí, nebo kdekoliv jiný. A jednu z těch 4,50 jedeme třeba nohama, a jednu z těch 4,50 jedeme i cvičení, aby ten plavec to cvičení si zažil i v té maximální rychlosti, aby jsme ten prvek procvičili v té maximální rychlosti, kterou vlastně on plave v závodě. Takže tam se musí na to soustředit a plave, já měřím u toho čas, počítáme závěry, aby to bylo maximálně přesně a maximálně efektivně, co nejvíc provedeme. Tak, to pak bych se vrátil bych se k tomu zatovému cvičení, nerozdělo Petra, my jsme se přesně nedovolili úplně, tak já bych vám ukázal několik cvičení, které bych používal, kdybychom chtěli některou vlastnost toho znaku vylepšit. Já u znaku jsem se setkal asi s takovými dvěma hlavníma chybama, nebo nedostatkama, nebo co bych se třeba vylepšovat, a jednak je to teda rotace, protože si myslím, že u znaku to musí, ta rotace je tam hrozně důležitá, a jednak jako u všech způsobů je to důraz na konec závěru, protože ten závěr v podstatě, ta hnací část toho závěru je až tý druhý fáze závěru. Takže první, já bych poprosil Tomíka, aby předvedeme vám několik cvičení, které bych používal na posílení konce závěru. Tak první cvičení je velmi podobné, nebo skoro totožné, co plaval Petr. Je to cvičení, my tomu říkáme rotace, jedna ruka stažená, druhá ruka přitažená, šest kopů silných a silný zatažení rukama a výměna polohy zároveň s rotací. Čili tady je cvičení rotace i v konce závěru na jednou komíku, jednu pětadvacítku, jedno spažit, jedno připažit, šest kopů přetočit a to též opakovat. Takže pro obě dvě věci, které si já považuji za hlavní ve znaku.
Tady u tohohle tomu je nekonečný množství kombinací, kdy my plaveme přilevá, přilevá, levá, pravá, celá 25 levá, pravá, který to často používám, že to na konci pak spojujeme postup, k tomu se ještě dostaneme. Další na jedno z dalších cvičení na konec závěru je znak soupaž, znáte všichni. Někdy to plavíme v prsa, že to plavíme v prsařskými nohama, ale tam to plavíme po něčem jinému, znakaři se znakařskými nohama, znak soupaž. Zase u znaku soupaž si myslím, že se dá nádherně zdůraznit a soustředit se na ten konec toho závěru, kdy musí ho skutečně to popohodit dopředu. Který běžně používáme právě na uvědomění si toho konce závěru, je když plaveme znaka z pěstí a znaka z normálního znaka. Tomáše Kupalo, ty si tři záběry, šest záběrů pěst a šest záběrů normálním znakem. Kde takový kontrast mezi zabíráním pěst, kontrast mezi zabíráním pěst a zabíráním normálního placi, pokud se na to soustředí, dovoluje si uvědomit, kde vlastně ten záběr je nejvící potřeba zatlačit. Protože víme všichni, že nelze zabírat stále stejnou stejný musím, stále stejnou rychlostí. Tak. A poslední série cvičení je výklad nezávodní úplně, který často používáme, nebo poslední ještě na zesílení toho záběru je ten pro naši znaka, kde se bude snažit skáknout dozadu to nejdál. Tady, aby zdůraznil ten závěrečný švih toho předloky, vlastně nějak vymysleli cvičení, kde to máš netak, tak by to bylo lepší. Kde se snaží zdůraznit ten konec tím, že kontroluje se to jednoduše tím, že on skákne co nejdí dozadu a vytvoří se ten gejzy, nebo tam to vidíte, to švihnutí, teda to skáknutí výbory. Teď už teda opravdu poslední cvičení jako je závěr, který používáme, nebo který používal, je znak, já tomu říkám kačka, protože jsme ho poprvé plavali s Kateřinou. Lokty jsou u těla a ten závěr znakový je jenom před lokty. Tak, to byla jedna série, kterou používala na posílení kroku záběru. A Petr, druhá zakázala, kterou si přijde znamenuje záleží profičovat, je procházet kroku v kýznamu. Takže to je jedno cvičení podobný, to je jen pro, který jsme použili všechny na ten záběr, jen pro znovu opakování záběru, jenom prožívá odražen, vytvořená. A rameno, pokud by zabíral celá nože. Takže to byla tady druhá, nebo taková těžší varianta je
je záběr jednou paží, druhá je přepažená, přepažená paže se zvedá ke stropu právě v tom okamžiku, kdyby jakoby zabíral, je to právě na to rameno. Čili plaveš jednou paží, ta druhá je přepažená, ale to je to přepaženou paží, když nahoru ke stropu v tom okamžiku, přepažená. Tak teď jsme si špatně rozuměli, já jsem to tobě poslal. Takhle si řekl, že máte to předstaženo, tak jsem si přešáhnul, to není si to dělat, to vám to říká nezmění. Tak. Je to možný, kdy se měl přenašet do nevěry nahoru, tak aby to rameno přijelo přes vodu. Aby vytahal, vytahal příznaku pak při tom přenášení rameno vodou. A poslední cvičení nám na rotaci, který tady poprosil Tomáš, aby předvedl, vypojede normálně znakový nohy a připažíme znakový nohy připažení a budeš se to mínku snažit, tam pěkně rotovat po šestky před to, takže to je spíš takový znakový nohy na boku. Tím, že se mění, měnějí se. Tak. Vytlačit boky v hladině, ale na tu rotaci, kterou právě toto cvičení čekalo předat, tu rotaci, tak to je podál. Kombinace, takže vlastně zavedení určitou preferenci do toho tréninku. My často používáme potom dvě věci. Za prvé, teď bych poprosil do toho rozsáka, buď to teda to těší, na který se zaměřuju, to znamená, že to zároveň do prkase, kolu s kombinací toho. Takže my voláme 100, voláme 25 cvičení, teď se skončí a na to naváže 25 toho. Takže si vybrali jednu další toho cvičení, a pátě ještě horší znaka, kde se právě ty prvky, které prostě vyšší, čím je prostě v konzolce. Teď se by to máš toho, kde se cvičíme, kde záběr už rotaci dohromady. A to je to, které jsme cvičili cvičení, kde to bylo izolované trošku, tím, že je to jednou rukou, je převedl potom celkový souzor. Takže já doufám, nebo si myslím, že se to vnímavý oblast se přenese do souhry. A často, ještě poslední věc, kterou využívám a používám, často se tento cvičení, tento jednoduchého prvku používáme v kombinací, ale takový postup, takže to nám je lepší představ, že by teďka je 25, 3 levá, 3 pravá znakem, 25, 2 levá, 2 pravá, 25, dobývání tím vzitrem a 25 normálního znaka. Jedno. Já jenom to ale jenom kombinaci, takže lepší je udělat půl rotace. Tohle lepší je udělat půl rotace, ale to samozřejmě podle toho, co tím cvičení zamýšlí. To je první. Tyto postupy využíváme pak u každého způsobu ukávu, to je jednoduchý, se mě prozumí úplně delfína, podle počtu kombinu, podle počtu záběru, kde se to varíruje nohama, nebo kombinace jiných chopů. Takže teď Pavel 25 levá 3 pravá, 25 levá 2 pravá, 25 jasný dobíhání a potom bude 25 znaká. Často plavíme toto cvičení v režimu, čili právě ukázal, že na úznaku používal jenom těch 30 a jenom plavali jsme 10x100, 10x100, když jsou rozběhy a to cvičení znají, 10x100 tím letním cvičením, tak ukázal, že určitě minuta 30, uznaka v nějakých minutách 30.
Takže to byly základní pár znaky cvičení, takový těch nejrůznější, který používáme. Těch cvičení je strašně moc, ale stejně v praxi se pak využívá jenom zlomek nebo takový nejrůznější. Takže bych poprosil teda předat do Petrovi, který má prsa.